Zdárecko blížici nevítám vás a toto bude takto nebo to ptal jsem se vás na ICQ na nějaké ty otázky a bylo jich tam opravdu hodně, myslím, že nějak 7, takže můžeme začít. Jo, a ještě než začne video, dělám to pro peníze. Takže je tady čivava nebo bulldog, no za mě určitě čivava, jak víte, tak jednu čivavu vlastním, vždycky z ní jezdím na výstavy a už vyhrála několik cen. Počítač nebo notebook, určitě psací stroj. No a tady se mě chlapeček zeptal na hodně těžkou otázku. Ariel nebo Persil, na toto nemůžu nějak jistě odpovědět, protože používám oba. Ale spíš Ariel, takže další Minecraft 1.7 nebo Minecraft 1.8. No mně se více líbí ten 1.1, jo, prostě tam už jsou ty věci také vymakané, můžu tam už i udělat krumpáč, takže 1.1. Potom se mě tu ptá Božena CZ, SKLP Vlogs Edin nebo Gogo, určitě Matyášek L. No vy moji kulíšici, toto by bylo vše na toto video a